Ahoj přátelé a kamarádi, tak tady máme další video z mé dílny. No a tentokrát je to spanilá jízda na RPR Party, která se pořádala z Rožnova pod Radhoštěm. No a protože se jelo zase stejně jako loni přes Bečvy, a tam to je strašná nuda, sama 50, 70, rovinka a 3 zatáčky, tak jsem si říkal, že kameru zapnu až později, někde pod Makovským průsmykem. No ale jelikož jsem mám las, tak jsem ji nezapnul. Takže ten hezčí úsek cesty nemám nafilmován. No a nyní už se nacházíme v Karlovicích a jízda tedy pokračuje, ale někde se nám to pěkně roztrhalo. Takže ono to vlastně nakonec bude zajímavé, protože se bude bloudit. V Rožnově nám výjezd z kempu umožnila policie České republiky, ale teďka, když si tak vzpomínám, tak jsem nikde neviděl nikoho ve vestě, takže žádný pořadatelský směrovčík, který by pomohl průjezdem nějakýma křižovatkama, po případě nějakým rondlíkem, tak to bylo vlastně takové trošku nadivoko. Pořadatelé pravděpodobně myslí, že všichni už to tady jeli a všichni to tady dobře znají. No a potom to takhle dopadá. No a tady to přijde. Nejen já dělám chyby. Myslím, že pořadatelé říkali, že tady máme jet doprava směrem na Solaň. Ale opět, žádný směrovčík, který by trošku tady do toho vnesl nějaké jasno. Takže všichni stejně jako loni zamíří směrem ke Karolínce. No a já tedy pokračuju s davem. Však uvidíme, co se bude dít. A jede se v klidu, poměrně velké rozestupy, do mezer se nedojíždí, to jenom já, když vidím, že je někde nějaká díra, tak kvůli nějakému kamerovému záběru, ať nefilmuju pořád stejné záda, takže se tady trošku protáhnu do jiné pozice. No a je to taková poklidná jízda, tak mám čas trošičku si hrát s kamerou. A hele, vláček. No a tady mají zase krásný, zajímavý moderní kostel. Vlevo už se objevuje vodní hladina na drže Balaton. Přeopneme se přes přejezd. No a pravděpodobně to všechno zahne doleva podle loňského scénáře. Nastává takový ten okamžik pravdy, kdy zjistíme, že ti, co byli trošku rychlejší a ujeli nám, tady nejsou. Tak kde pak jsou ty motorky? Kde je ta skupina, která jela před náma? Nikde nikdo, jen my. Takže zachovejme paniku a pojďme si to trošku vyříkat. Thank you.
sranda. No, aspoň je trošku sranda. Takže takové trošku zpestření. No a já zjišťuju tolik z videa, že nemít ty ruce, tak se ani nedomluvím. Tak nic, no. Já to teda otačím zpátky a jak vidno, zase taková malá skupinka jsme nebyli. Těch motorek tam bylo dost. A pár se jich chytlo za mnou na háček a jedeme společně nahoru na Soláně. A tak se vlastně nechtěně stávám vedoucím zájezdu, byť nás jede jenom pár. No a ti ostatní, kteří za náma nevyjeli, ti tam pravděpodobně stojí dodnes. A já tak poměrně svížnou jízdou vstoupám do kopce na Soláň, kroutím tady ty zatáčky, no a po čase dojedu nějakého motorkáře, který si veze baťužek, usoudím, že je to nějaký mladší klučina, tak se radši přizpůsobím, nebudu ho plašit nějakým předjížděním a podobně. A vida, tady je nějaká skupinka motorkářů. No, půjdeme se poptat. Stěli jsi doždova, chlapi? Jízdky. Co? Jazdy, čo jsou. KTM. Jak se volá? Je tak. Co? Z Rožnova jela banda, asi 300 motorek a roztrhalo se. Ano, ano, išli ďalej. A oni tu byli přestavku? O, to nevíme, my jsme jiná skupina. Dobré. Tak nic, tohle je jiná parta. Nějaká akce KTM. No je pěkné počasí, takže těch motorek jsme potkávali spousty. A tady zleva přijíždějí účastníci, které si pamatuju ještě z Rožnova. Protože poznávám jejich motorky, tak to jdeme zase řešit, co a jak dál.
No, řešíme tu, kde měla být nějaká zastávka, ono to tak většinou bývá, všichni to tak nějak předpokládají, pokud se jde těch kilometrů o něco víc, ale žádná zastávka by neměla. Takže tady je pusto prázdno, no nic, vrátím se, řeknu to klukům, pokud tam ještě počkali a pomalinku pojedu na Rožnov. A na druhou stranu, vždy je tady krásně, takže co víc si přát. No a tak se vlastně společná spanilá jízda proměnila v solo jízdu směrem na Rožnov. No a klukům jsem trošku kecal, protože nepojedu už zpátky přes Bečvy, ale v Hutisku Solanci odbočím na Rožnov doleva a pojedu jinou cestou. Opravdu už tam těch rovinek přes ty Bečvy mám docela dost. No a protože už všichni to vlastně bereme jako solo jízdu, tak jsem jí předjížděn. No a do Rožnova, tam se mě drží vlastně jenom ten klučina, co tam měl tak cestovně upravenou krosku na veteránských značkách. Co k tomu ještě říct? Poté jsem se ptal pořadatelů, proč na motorkáře nedali nějakou mapu, na které by byla zakreslena trasa výjížďky, nebo proč tam aspoň nenapsali nějaké zachytné body, či nějaké povídání k tomu. Ale dostalo se mi odpovědi, že si to nepřálo město. Nerozumím tomu. Nějaký úředník na městě rozhodl o tom, že se nebude zveřejňovat dopředu cesta? No, asi je bezpečnější, když parta zmatených motorkářů tady bloudí po okolí a hledá ty ostatní. Každopádně příští výjížďku z RPR Party si asi budu hodně rozmýšlet. A to by bylo tak všechno. Tak se mějte krásně. No a zase při nějakém dalším videu. Naschledanou.